všechno a můžeme jít k prvnímu zápasu, který spolu odehrají Pavel Jirkal a Alexandr Mašek. Tak se nám ukažte, Maši. Vám, že jste dobře naladěný a se těšíte na tenhle zápas, který bude docela důležitý. Máte před sebou poslední tři šipky na rozhoz a potom už půjdeme na střed. Jako první bude hrát na střed Pavel Jirkal. Outside. OK, outside. Vedle. OK, outside. Druhé kolo rozhodu bude začínat Saša. Vedle. OK, outside. Outside. OK, outside. Třetí kolo rozhodu bude začínat Pavel. OK, 25. Vedle. OK, outside. Znamená to, že do prvního legu začíná Pavel Jirkal. Game on. Ať to lítá Saša hezkou hru. Mezi na živole. Jedno 100. OK, 100. OK, 140. Jedno 140. OK, 140. OK, 55. Jedno 100. OK, 100. Čtyřicet. OK, 40. Devadesát devět. OK, 99. Sto 25. OK, 125. Čtyřicet dva. OK, 42. To 17. OK, 117. Deset. OK, 10. Osmnáct. OK, 18. Pět. OK, 5. Nula. OK, no score. Zavřeno třetí šipkou. OK, game shot. Pavel Jirkal za zápasu 1-0. Do druhého legu začíná Saša. Game on.
41. OK, 41. OK, 43. 100. OK, 100. 41. OK, 41. 60. OK, 60. 81. OK, 81. 41. OK, 41. 60. Okay, 60. 137. Okay, 137. 60. Okay, 60. 54. OK, 54. 100. OK, 100. 36. OK, 76. 60. Okay, 60. 0-0 druhou šipkou. Okay, game show Saša Mašek. Stav zápasu 1-1 do třetího legu. Začíná Pavel. Game on. Okay, 41. 60. OK, 60. 60. OK, 60. 121. OK, 121. 140. OK, 140. 45. OK, 45. 115. OK, 115. 105. OK, 105. 82. OK, 82. 85. OK, 85. 31. OK, 31.
Zavřeno třetí šipkou. OK, game show Saša Mašek, stav zápasu 1-2 do čtvrtého legu. Začíná Saša, game on. OK, 60. Jedno 100. OK, 100. OK, 121. OK, 140. OK, 60. OK, 41. OK, 140. OK, 85. Co ani možný, mají stále. Nula. OK, no score. OK, 95. 80. OK, 80. 80. 80. No score. OK, no score. OK, 35. Zavřeno třetí šipkou. OK, game show Pavel Jirkal, stav zápasu 2-2. Do pátého legu začíná Pavel. Game on. Jedno 100. OK, 100. 100. OK, 100. 60. OK, 60. 100. OK, 100. 60. OK, 60. 60. OK, 60. 100. OK, 100. 100. OK, 100.
105. OK, 105. Okay, 81. Okay, 40. 40. Okay, 40. 18. Okay, 18. 2. OK, game show, Saša Mašek, stav zápasu 2-3. Do tého legu začíná Saša. Game on. OK, 41. 100. Okay, 100. 100. Okay, 100. 100. Okay, 100. 140. Okay, 140. 100. Okay, 100. 60. Okay, 60. 100. Okay, 100. 140. Okay, 140. 41. Okay, 41. 15. Okay, 15. 40. Okay, 40. 1. Okay, 1. 15. Okay, 15. 0 pro ní šipkou. Okay, game shot, Saša Mašek, stav zápasu 2-4. Do sedmého legu bude začínat Pavel. Game on. 41. OK, 41. 41. OK, 41.
60. OK, 60. So. OK, 100. Okay, 60. Okay, 45. So. Okay, 100. Okay, 45. 95. Okay, 95. Ne, to je 41. Okay, 41. Zavřeno třetí šipkou. OK, game shot. Pavel Jirka, nádherný zavření, gratuluju. Stav zápasu 3-4. Do osmého legu začíná Saša. Game on. OK, 135. Okay, 60. Okay, 140. Okay, 100. 140. Okay, 140. 45. Okay, 45. Okay, 32. Okay, 60. Okay, 44. 100. Okay, 100. 2. 2 hozeno? Ano, 2. Okay, 2. 96. Okay, 96. 6. Zavřenou třetí šipkou. Okay, game shot, Saša Mašek, stav zápasu 3-5. Do devátého legu začíná Pavel, game on. Okay, 60. 60. Okay, 60. 60. Okay, 60. 180.
OK, 180. OK, 60. OK, 140. 60. OK, 60. 57. OK, 57. 140. OK, 140. 48. OK, 48. 96. OK, 96. 0. OK, no scores. 9. OK, 9. 12. OK, 12. 8. OK, 8. 2. OK, 2. 3. Bože můj. OK, game shot, Pavel Jirkal. Po zápasu 4-5. Do 10. legu začíná Saša. Game on. OK, 140. 60. OK. 177. OK, 177. 81. OK, 81. 55. OK, 55. 100. OK, 100. 64. OK, 64. 41. OK, 41.
Pojď už konečně. Ještě jednou. 59. Ne. Co bylo hozeno? Je to 49. 16, 14, 19. 16 konec, je to tak? Ano. OK, 49. Wow, 171. OK, 171. Kecej, druhou šipkou. OK, game shot and the match. Saša Mašek, konečný výsledek zápasu je 6-4 pro Sašu. Díky za hru, Sašo. Taky děkuju, bylo to utrpení. Jak říkáš? Bohužel s váma musím souhlasit, s Pavlem se rozlučíme, ahoj Pájo, nech nám ještě připojený terč. Pokud bych měl hodnotit jenom hru jako takovou, tak bych řekl, že náhozy oba dva velmi dobrý, ale doubly dost katastrofální. Pavel, stará známá písnička, no. 12% Pavel, 12% i ty, tak co se dá udělat pro to, aby ty doubly se zlepšily? Co? Kdybych to věděl, to udělám, no. Netuším. Jako zaplať pánu za ten bod, no. Tam si promarnil skoro 10, možná i víc šipek na vítězství v tom 9. legu a v zápětí si začal 140, 177. To je prostě jako začátek famózní, ale proč těch tolik promarněných šipek? Jsi nervózní, nebo co se děje? No, musím se přiznat, že dneska jsem, jelikož když se člověk podívá na tabulku, tak dneska jsem byl poprvé z celého turnaje nervózní. No, takže, a navíc už to nebylo poprvé, co jsem dokázal takovýhle zápas prozavírat, no. Tak důvod nervozitě byl, opravdu to byl hodně důležitý zápas. My se s tebou v tuhle chvíli rozloučíme, gratulujeme k dalšímu bodu do tabulky a k 10. 180, protože tohle byla tvoje jubilejní 10. a my za krátkou chvíli se zase připojíme za nějakých 5 minut a uvidíme souboj mezi Michalem Ondem a Danem Barbořákem.